B2B portál je aplikace, kterou jsme vyvinuli pro mladoboleslavskou Škodu Auto a používá se po celém světě, od Mexika po Austrálii. Jedná se o responzivní webovou aplikaci, která umožňuje Škodě Auto efektivně komunikovat s dealery i servisy svých vozů. Prodejci i importéři využívají B2B portál jako platformu pro získávání všech důležitých informací od výrobce. Každou novinku, ať už ohledně ceny dílů nebo výbavy, se tak během pár minut dozví v Rusku i třeba v Singapuru. Portál je přehledný a snadno ovladatelný a slouží také jako rozcestník pro přístup do několika desítek specifických prodejních či servisních aplikací, které by bez něj nefungovaly. Na portálu spolupracujeme se Škoda Auto dlouhodobě a pomáháme tak podpořit prodejní síť automobilky. 10 000 aktivních uživatelů B2B portálu vygenerují přes 3 miliony návštěv ročně.